Tak, no, konečně. Krásný nedělní odpoledne vám přeju, konečně jsem se k tomu dokopal. Nejvyšší čas odjet ten release sprint, který nám za chvilku skončí. Zdravíme Tervyho, dneska první, dneska to není rad star, to je divný. Každopádně dneska teda release sprint a potom si dám šneka s tím bavorákem, což bude asi hodně zajímavý. A možná taky jako hodně rychlý. A taky si chci potom dát takovou tu speciálku, kterou měl původně vysílat i Jack, jakoby naživo, ale bohužel situace tomu chtěla jinak, takže zajedu si to aspoň tak jako, abych se tam trošku porovnal. Jen tak ze strany uvidíme, třeba pak se přihlásím do celého toho šampíku, toho Karsu, vypadá to jako zajímavá věc a třeba budu reprezentovat náš národ, protože tam bude i národní žebříček, takže je potřeba tam potrápit ty finský alieny. No a release sprint si samozřejmě dáme s favoritem, jak je zvykem teďko. A kdo ví, třeba z toho bude zase nějaký pohárek. A koukám, začínáme na Alpes Rally, jak to bude zajímavý. Tady mám farmák. Vypadá to, že žádná prasárna tady není, něco jako kdyby nás mělo čekat nějaký překvapení, takže uvidíme, jdeme do toho. A zapomněl jsem teda udělat trénink se zapíchnutím do stromu dneska, ale už je málo času, zapnul jsem to pozdě, takže vyrážíme dneska rovnou, jo. Snad nebudu zničený z toho iRacingu, který jsem zkoušel po obědě vypamatovat ještě něco z rally. Tři, dva, jedna. Holko, čau. Jeď. Bacha, 40, retarder zprava, 50. Levá 5, krátká, pravá 3. Levá 1, dlouhá, otevře, utáhne, mínus, kope, 70. Pravá 5, bacha, levá 5, zúží, váže, pravá 1, dlouhá, klouže. Pravá 2, 100, mínus. Na traktor jsem zapomněl málem. Utáhne, váže, kope. Levá 4, utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá 4, dlouhá, táhlá, utáhne, potom neřeš, 160. Klikaté, pravá 5, 120. Bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 200. Pravá 5, dlouhá, 120, utáhne 3, levá 6, 70. Krátká, pravá 5, váže, levá 2, neřeš, levý vracák. Pravý vracák, rozšíří, 80. Krátká, levá 3, krátká, pravá 4, levý vracák, neřeš, pravá 1, neřeš. Pravá 2, neřeš, 40. Bacha, levý vracák, pravá 1, neřeš. Levá 6, 120.
levá 5, 60, pravá 5, dlouhá 200, drž se vlevo, bacha, bacha, retarder zleva, pravá 2. Levá 2, 60. Jo, česere, už jsem jel. Hned na začátku týdne. Levá 2, pravá 2, 80. Levá 5, 50. Bacha, bacha, pravá 6. Utáhne, váže. Levá 2, nezeš, do dělíku. Levá 2, nezeš, horizont. Krátká, levá 3, potom nezeš, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne 1. Drž se uprostřed, 150. Levá mírná. Pepo, čau, čau. Krátká, levá 5, řízni, levá 4, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 5, dlouhá. Pravá 3, váže, pravá 1, otevře, utáhne, 100. Pravá 5, řízni, 100. Levá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 4, utáhne, poloviční. Levá 5, utáhne. Levá 4, utáhne, 120. Levá 3, nezeš, pravá 1, nezeš, levá 6, 160. Pravá 4, horizont, krátká, pravá 3, zúží, levá 3, poloviční, venku pozor, 100. Pravá 4, nezeš, utáhne 3, zúží, levá 5, 180. Bacha, pravá 5, nezeš, horizont, váže, skok při brzdi, pravá 5, 80, levý vracák. Pravá 5, levá 2, zúží, pravá 3, pravá 5, utáhne. Levá 6, pravá 6, 100, levá 5, utáhne, horizont, zúží, pravá 4, nezeš, klikaté, 120, bacha, horizont, levá 3, nezeš, pravá 4, klikaté, 300, bacha, bacha, pravá 3, utáhne, váže, pravá 1, váže, krátká, pravá 3, nezeš. Rovně, 160. Pravá 5, horizont, drž se vlevo, pravá 4, zúží, váže, levá 2, nezeš. Pravá 3, 70. Levá 3, utáhne, pravá 3, řízni, levá mírná, horizont, levá 4, utáhne 3, pravá 4, řízni, 60, pravá 5, utáhne, levá 2, pravá 2, 40, horizont, levá 5, 100. Levý vracák, dlouhá. Krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne. Levá 3, zúží. Krátká, pravá 4, krátká, levá 3. Krátká, pravá 3, levá 3, klikaté, 150.
3, dlouhá, táhlá, utáhne, levá 4, nezeš. Kurňa. Levá 3, utáhne. Pravá 4, řízni. Pravá 4, váže, levá 4, dlouhá, utáhne. Pravá 4, krátká, pravá 3, řízni, váže, levá 5, nezeš, bacha, pravý vracák, nezeš. Levá 4, levá 5, dlouhá. Pravá 4, řízni. Levá 3. Pravá 4, řízni. Cíl. No, tak až na to rozbitý sklo, dobrý. To jsem se lek tam teda. Lubko, čau čau, taky tě zdravím. Můžeš jet favorit Cup 7? No uvidíme, uvidíme, ale jak dopadne Šnek a zbytek třeba, no. Jako ten Šnek bude asi šílenost s tím Bavorákem, to bude možná jako velmi rychlá záležitost. Akorát já musím teďko udělat jenom jednu rychlou úpravu. Takže z toho na chviličku vyjedu, protože jsem se tady trošku hrál, jsem tu přenastavil. A mi to nejde úplně tak, jak bych potřeboval. Tak a to. Jdeme dál. Nějak jsem taky vyřešil rychle. Kam si dojel? Do druhé zatáčky. Jakože s tím Bavorákem je to docela možný, no. Že to takhle rychle skončí. Network error. Aha, výborně. Ježišmarja, do čeho jsem to vyjel? Chraň Bůh. Ivanovická brána. 12,7 km. OK. Let's go. Do třetí RZ, tak to je docela dobrý ještě. Tři, dva, jedna, 50, krátká, levá mírná, přes kopeček, váže, pravá 5, nezeš, 40, levá 4, dlouhá, levá 5, dlouhá, utáhne, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 100. Pravá 6, 30, pravá 2, řízni. Levá 2 plus, řízni, váže, pravá 3, řízni, 60. Levá 6 plus, přes horizont, 80. Krátká, pravá 4, řízni, 50. Levá 5, přes horizont, 60. Pravá 5, dlouhá, 60. Na horizontu, váže, pravá 4, neřeš, drž se venku, 50. Levá 6, bacha, váže, pravá 6. Přes horizont, 40, levá kosa, váže, pravá 4, levá 3 plus, řízni, 50, levá 4, 100, horizont, drž se uprostřed, 40, levá 5, 70, pravá 3, 80,
levá 6, 30, levá 5, velké hrboly, 30, pravá 6, levá mírná, 40, krátká, pravá 5, řízni, váže, levá 5, 80, levá 2, 140. Krátká, levá 4, 60, pravá 5, 50, pravá 5, 80, horizont, 40, levá 6, 50, pravá 2, neřeš, schovaný, 80, pravá 2, díra, 140, levá 3, 50, levá 4, zavře, váže, pravá 2, 80. Tohle je vždycky nejkritičtější zatáčka pro mě. Levá 2, 50. Pravá mírná, 70. Pravá 4, 40. Levá 6, 40. Levá 6, 50. Krátká, pravá 5, 140. Krátká, levá 3, 40. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 40. Levá 3, 180. Levá 5, 70. Levá mírná, 200. Pravá mírná, 160. Retarder zprava, 100. Pravá 3, poloviční, 160. Levá 5, levý vracák, neřeš, přes most, 120. Pravá 2, 70. Levý vracák, neřeš, přes most, 70. Levá 6, váže, pravá 2, drž se vlevo, přes kopeček, 40, levá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 6, 30. Pravá 2 plus, 60, pravá 4, váže, pravá 2, levá kosa, 80. Levá mírná, 30, bacha, pravá 6, dlouhá, utáhne 4, pravá 2 plus, neřeš, 30. Levý vracák, 30. Kopeček, pravá 2, neřeš, 30. Levá 5, dlouhá, 70. Krátká, pravá 3, pravá 6, váže, pravá 3, levá kosa, 80. Levá 3, 40, pravá 4, hodně dlouhá, utáhne 2 plus, 30. Levá 4, dlouhá, utáhne, 180. Levá 4, 70. Levá 4, 40. Levá 6, 60. Krátká, pravá 5, 100. Pravá 2 plus, 250. Krátká, levá 4 plus, 50. Krátká, pravá 4 plus, neřeš, 60. Levá 6, utáhne, dlouhá, 40. Krátká, pravá 4, 180. Kope, váže, levá 4, levá 5, dlouhá, zavře. Pravá 4, dlouhá, 80. Pravá 1, 80. Pravá 5, dlouhá, 150.
krátká, levá 4, řízní, 120, levá 3, řízní, 60, levá mírná, 80, krátká, levá 5, 150, levá mírná, 180, pravý vracák, dlouhá, trochu otevře, 80, pravá mírná, 100, levá 6, 120, levý vracák, 150, pravý vracák, neřeš, 160, levá kosa, štěrk, 200, pravý vracák, neřeš, trochu utáhne, 60, krátká, levá 4, 70, pravá 5, 40, levá 2 plus, na most, levá 2, řízní, 70, krátká, pravá 4, 30, levá kosa, potom neřeš, 40, pravý mírný vracák, 100, levá 2, neřeš, drž se venku, 100, pravá 3, neřeš, 30, levá 4, dlouhá, utáhne, 50, pravá mírná, 100, pravá 5, neřeš, trochu zavře, 70, pravá 5, neřeš, zavře, 30, levá 1, levá 4, 250. Do prčí, já jsem ale vůl. Takovou kokotinu dělám. Je to fakt mrtvý? Je no. Ani ten blbej starter, že bych to tam dohopsal, sakra. No nic no. Mně se tam trochu střetly myšlenky a už bylo pozdě pak, no. Úplná blbost, no. Nevadí. Už se stalo, no. Tak z toho pohárek nebude tentokrát, no bohužel. Budu si muset vystačit s tím jedním od minule. Ježiš, ale zase, moje klasika, prostě 200 metrů před koncem, prostě na takovouhle hovadinu ještě, no, se nachytám. Ale nevadí, no, stane se. Staly se horší věci. Tak pokračujeme dál, no, tak si dáme ten druhý lék. Aspoň to nějak se ctí dojet. Už jsi měl 65 metrů. Tak to je 200 ještě dobrý, 200 ještě dobrý. Ježíš, tady je tma. Já doufám, že mi budou svítit světla. 3, 2, 1, jeď. Bacha, 40, retarder zprava, 50. Levá 5, krátká, pravá 3, no, levá 1, dlouhá, otevře, utáhne, minus, kope, 70. Pravá 5,
Bacha, levá 5, zúží, váže, pravá 1, dlouhá, klouže, pravá 2, 100, minus. Levá 4, utáhne, váže, kope. Levá 4, utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá 4, dlouhá, táhlá, utáhne, potom neřeš, 160. Klikaté. Pravá 5, 120. Bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 200. Pravá 5, dlouhá, 120, utáhne 3, levá 6, 70. Krátká, pravá 5, váže, levá 2, neřeš, levý vracák. Falko, tam byl někde Falko, já jsem si nevšiml ani. Jsem neviděl ani žádný auto ve škartě. 80. Krátká, levá 3, krátká, pravá 4, levý vracák, neřeš, pravá 1, neřeš. Pravá 2, neřeš, 40. Bacha. Levý vracák. Já Falko byl v tom traktoru, aha. Levá 6, 120. Já jsem nevěděl, že Falko už našel novou práci, no, tak sorry. Levá 5, 60, pravá 5, dlouhá, 200. Drž se vlevo, bacha, bacha. Retarder zleva. Pravá 2. Levá 2, 60. Levá 2, pravá 2, 80. Levá 5, 50. Bacha, bacha, pravá 6, utáhne, váže. Levá 2, neřeš, do dělíku. Levá 2, neřeš. Horizont, krátká, levá 3, potom neřeš, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne 1. Drž se uprostřed, 150. Levá mírná. Krátká, levá 5, řízni, levá 4, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 5, dlouhá. Pravá 3, váže, pravá 1, otevře, utáhne, 100. Pravá 5, řízni, 100. Levá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 4, utáhne, poloviční. Levá 5, utáhne. Levá 4, utáhne, 120. Levá 3, neřeš, pravá 1, neřeš, levá 6, 160. Pravá 4, horizont, krátká, pravá 3, zúží, levá 3, poloviční, venku pozor, 100. Pravá 4, neřeš, utáhne 3, zúží, levá 5, 180. Bacha, pravá 5, neřeš, horizont, váže, skok při brzdi, pravá 5, 80. Levý vracák. Pravá 5, levá 2, zúží, pravá 3, pravá 5, utáhne. Levá 6, pravá 6, 100, levá 5, utáhne, horizont, zúží, pravá 4, neřeš, klikaté, 120, bacha, horizont, levá 3, neřeš, pravá 4, klikaté, 300, bacha, bacha,
pravá 3, utáhne, váže, pravá 1, váže, krátká, pravá 3, nezeš, rovně, 160. Pravá 5, horizont, drž se vlevo, pravá 4, zúží, váže, levá 2, nezeš, pravá 3, 70. Levá 3, utáhne, pravá 3, řízni, levá mírná. Horizont, levá 4, utáhne 3. Pravá 4, řízni, 60. Pravá 5, utáhne, levá 2. Pravá 2, 40. Horizont. Levá 5, 100. Levý vracák, dlouhá. Krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, levá 3, zúží. Krátká, pravá 4. Krátká, levá 3. Krátká, pravá 3, levá 3, klikaté, 150. Pravá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, levá 4, nezeš. Levá 3, utáhne. Pravá 4, řízni. Pravá 4, váže, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 4. Krátká, pravá 3, řízni, váže, levá 5, nezeš, bacha, pravý vracák, nezeš. Levá 4, levá 5, dlouhá. Pravá 4, řízni. Levá 3. Pravá 4, řízni. Cíl, příště trochu tempo. No, Jack mi tam docela ujel. Vladino, čau čau. Hele, nic moc. Nic moc, bohužel tam, jak píše Pepa, no. Autíčko do stromu na Šumburku, no. Klasicky 200 metrů. 200 metrů před cílem. Trošku se mi tam střetly myšlenky a ta chvilička stačila k tomu, abych vylítnul prostě a dopadlo to blbě, no, ale ono, nedá se nic dělat. Takovej je rally život. Hele, porazil jsem, hele, tady jsem porazil Pepu. Pepa má tady srko, jo, pravděpodobně, ale jsem v tabulce nad ním, takže to beru jako, že jsem ho porazil. No tak, jak si zopakujem ten Šimburk ještě jednou. Doufám, že to dopadne o trochu líp. Ten první průjezd nebyl úplně ono, teda hlavně to zakončení teda nebylo úplně ono, no, jako ten průjezd sám o sobě nebyl úplně blbej, ale to zakončení teda se vůbec, ale vůbec nepovedlo. To mám za to, že jsem nepozdravil Valdu určitě, jak jsem jel okolo, no. Karma prostě, karma. Karma mě vytrestala. Valdo, čáho. Ty se zjevil akurát, hele. Zrovna k tobě jedu na návštěvu, hele. 3, 2, 1, 50. Krátká, levá mírná. Ale první průjezd jsem skončil 200 metrů před cílem, jsem to tam hodil do stromu, víš? 40, levá 4, dlouhá. Říkám, že asi karma, že jsem tě nepozdravil, když jsem měl okolo. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 100.
pravá 6, 30, pravá 2, řízni, levá 2 plus, řízni, váže, pravá 3, řízni, 60, levá 6 plus, přes horizont, 80, krátká, pravá 4, řízni, 50, levá 5, přes horizont, 60, pravá 5, dlouhá, 60, na horizontu, váže, pravá 4, neřeš, drž se venku, 50, levá 6, bacha, váže, pravá 6, přes horizont, 40, levá kosa, váže, pravá 4, levá 3 plus, řízni, 50, levá 4, 100, horizont, drž se uprostřed, 40, levá 5, 70, pravá 3, 80, levá 6, 30, levá 5, velké hrboly, 30, pravá 6, levá mírná, 40, krátká, pravá 5, řízni, váže, levá 5, 80, levá 2, 140, krátká, levá 4, 60, pravá 5, 50, pravá 5, 80, horizont, 40, levá 6, 50, pravá 2, neřeš, schovaný, 80, pravá 2, díra, 140, levá 3, 50, levá 4, zavře, váže, pravá 2, 80, levá 5, 40, levá 2, 50, pravá mírná, 70, pravá 4, 40, levá 6, 40, levá 6, 50, krátká, pravá 5, 140, krátká, levá 3, 40, pravá 5, dlouhá, utáhne, 40, levá 3, 180, levá 5, 70, levá mírná, 200, pravá mírná, 160, retarder zprava, 100, pravá 3, poloviční, 160, levá 5, levý vracák, neřeš, přes most, 120, pravá 2, 70, levý vracák, neřeš, přes most, 70, levá 6, váže, pravá 2, drž se vlevo, přes kopeček, 40, levá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 6, 30, pravá 2 plus, 60, pravá 4, váže, pravá 2, levá kosa, 80, levá mírná, 30, bacha, pravá 6, dlouhá, utáhne 4, pravá 2 plus, neřeš, 30, levý vracák, 30, kopeček, pravá 2, neřeš, 30, levá 5, dlouhá, 70, krátká, pravá 3, pravá 6, váže, pravá 3, levá kosa, 80, levá 3, 40, pravá 4, hodně dlouhá, utáhne 2 plus, 30, levá 4, dlouhá, utáhne, 180, levá 4, 70, levá 4, 40, levá 6, 60,
krátká, pravá 5, stop, pravá 2 plus, 250. Krátká, levá 4 plus, 50, krátká, pravá 4 plus, neřeš, 60, levá 6, utáhne, dlouhá, 40, krátká, pravá 4, 180. Kope, váže, levá 4, levá 5, dlouhá, zavře, pravá 4, dlouhá, 80. Pravá 1, 80. Pravá 5, dlouhá, 150. Krátká, levá 4, řízní, 120. Levá 3, řízní, 60. Levá mírná, 80. Uf. Krátká, levá 5, 150. Levá mírná, 180. Pravý vracák, dlouhá, trochu otevře, 80. Pravá mírná, 100. Levá 6, 120. Levý vracák, 150. Pravý vracák, neřeš, 160. Levá kosa, štěrk, 200. Pravý vracák, neřeš, trochu utáhne, 60. Krátká, levá 4, 70. Pravá 5, 40. Levá 2 plus, na most. Levá 2, řízní, 70. Krátká, pravá 4, 30, levá kosa, potom neřeš, 40. Pravý mírný vracák, 100. Levá 2, neřeš, drž se venku, 100. Zdravíme Valdu, jo. Pravá 3, Karma plus. Neřeš, 30, levá 4, dlouhá, utáhne, 50. Pravá mírná, 100. Pravá 5, neřeš, trochu zavře, 70. Pravá 5, neřeš, zavře, 30. Levá 1, levá 4, 250. Tak. Teď to bylo trochu lepší tady, než minulé. Pravá 5, za cílem, tak, dobrý. Takovýhle kousek to poslat, no. Ale nevadí, no. Tak aspoň ten druhý průjezd byl trošku lepší. Víte, tady Goli a Alien mi nadělil 20 vteřin, ale jsem tam. No, je to i krásný osobáček, hele. Group A5, krásný osobáček. Favoritem. Pro minutu. Limora si, nazdar, nazdar. Opravíme, tlumič teda neopravím, nevadí. Málo času. A jedeme. Krásná RZ Semetín 2010. Na tu mám taky čerstvý, krásný vzpomínky. Tři, dva,
jedna, jeď. Pravá 3, stop. No je to nějaký divný počasí, ale. Levá 3, dlouhá, utáhne 1. Pravá 2, rozšíří. Levá 6, stop. Přes horizont. Levá 6, drž se uprostřed, přes horizont, drž se vlevo. Pravá 5, přes horizont. Pravá 6, levá 4, pravá 5, dlouhá, přes horizont, levá 6, pravá 5, levá 4, dlouhá, konec utáhne, zavře, bacha, pravá 4, váže, levá 2, řízni, opatrně, levá 4, ostrá, přes horizont, pravá 6, přes horizont, levá 5, pravá 4, přeskok, pravá 4, pravá 4, zavře, uvnitř pozor, levá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, levá 3, přes horizont, zavře, váže, pravá 4, řízni, pravá 4, levá 2, pravá 4, řízni, levá 6, levá 3 plus, hodně zavře, pravá 4, pravá 4, přes horizont, levá 4, řízni, skok, pravá 4, neřeš, pravá 6, 140, opatrně, přes horizont, pravá 3, utáhne, dlouhá, levá 5, neřeš, skok, přibrzdi, opatrně, přes horizont, pravá 4, neřeš, levá 4, řízni, opatrně, levá 3, přes horizont. Opatrně, pravá 2, zavře, levá 6. Čau Martine, čau. Pravá 4, zavře, levá 4, bacha bacha, pravá 2. Pravá 6, váže, levá 2, barák na vnějšku, neřeš, levá 6. Pravá 4, váže přes horizont, levá 4, 120. Levá 6, levá 4 plus. Pravá 4, kope. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, zavře. Levá 4, přes horizont, krátká, levá 4, váže, opatrně, pravá 1, klikaté, bacha, levá 1, neřeš, most, 160, pravá 5, dlouhá, zavře, most, levá 4, krátká, levá 3, pravá 4, řízni, klikaté. Pravá 4, dlouhá. Pravá 5. Levá 3, neřeš. Pravá 6. Levá 4, zavře. 180. Přes horizont, levá 4, neřeš, uvnitř pozor, pravá 3, utáhne, přes horizont, drž se vlevo, pravá 5, bacha, most, kope, pravá 5, stop, levá 4, poloviční, pravá 4, řízni, levá 6, pravá 5, opatrně, stísněná, most, kope, pravá 6, kope, pravá 6. Jsem myslel chvíli, že jsem ho zabil, toho spolujezdce. Levá 4, zavře. Pravá 6. Pravá 4. Levá 4, řízni. Pravá 6. Levá 6.
pravá mírná, opatrně, přes horizont, levý vracák, levá 4, dlouhá, utáhne, zavře, venku pozor, pravá 6, 250, opatrně, levá mírná, 200, pravá 5, dlouhá, utáhne 4, bacha, levá 3, utáhne, pravá 2, utáhne, táhla, levá 3, dlouhá, uvnitř pozor, opatrně, pravá 5, levá 6, přes horizont, pravá 5, dlouhá, utáhne, opatrně, kope, pravá 3, utáhne, těžká, levá 6, levá 6, dlouhá, levá 4, utáhne, přes horizont, pravá 6, levá 5, kope, 120, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 5, dlouhá, 100, pravá 4, zavře, opatrně, levá 4, utáhne, most, pravá 2, zavře, most, pravá 6, levá 6, levá 4, utáhne, zavře, pravá 5, rozšíří, pravá 4, dlouhá, konec, utáhne, 3, opatrně, levá 3, dlouhá, táhla, utáhne, pravá 6, kope, 120, pravá 5, řízní, pravá 4, utáhne, přes horizont, 140, levá mírná, pravá 6, levá 4, zavře, váže, pravá 3, neřeš, a máme to za sebou. No, máme to za sebou, málem to měli spolu jezdit za sebou. Oni jsem si to chvíli jsem si domyslel. Žipral, že si pustil do trenek. Brankot. No, třeba jo. A kdyby mě tam někdo takhle nabořil, tak bych to asi taky měl brankot. A já jsem myslel, že mi chce říct, jako, že třeba vaříme, nebo něco takového. On řekl jenom vá a teď to. Možná chtěl říct vážně, jsem si pustil do trenek, nebo tak něco, no. Já nevím. Ale i tak, jako hele, osobáček, 22 vteřin dolů, jo, zase. I s tou nehodou, takže jako dobrý, stoupám prostě. Moje hvězda stoupá, jdu nahoru. Nejvyšší čas opustit to, začít jezdit jiný simulátor a úplně to zničit. Já bych pustil VRCčko třeba na chvilku. A mě už nejde ani nainstalovat, to už, můj počítač už to ani neumí. No, takže i přesto, že mám jakože dvě SRK, tak jsem skončil teďko jako čtvrtý, jo, takže Red Star s Jakem mají taky nějaký SRK pěkný. No, to by ten pohárek byl ještě blízko nakonec, kdybych tam v tom Šumburku nenaboural, no. Ale tak stalo se, nedá se nic dělat. No a my se můžeme přesunout dál.